jsme na Sicílii, Palermo. Vidíš to tam, Peťo? Pefu a Lukison. Palermo. Dneska ráno, časně ráno jsme dorazili do Palerma. Rozkoukáváme se tady, ubytovali jsme se, nasáváme tu místní atmosféru, která je bomba. Atmosféru Palerma nám trochu přiblížila už i Barcelona svojí rozlučkovou situací, kdy jsme v ranním metru potkali pár týpů, kteří si vyřizovali nějaký účty, vytáhli na sebe nože. No, bylo to docela ostrý. Ale přežili jsme to ve zdraví a můžeme jet dál. Takže Sicílie. Máme za sebou první noc v Palermu. Byla taková ryze italská, pořád na sebe křičeli Italky z balkonu a tak, ale nakonec jsme našli chvilku, kdy jsme mohli usnout a bylo to fajn. No a dneska máme naplánovaný výlet kolem Palerma, respektive jenom takovou procházku po různých památkách, tak jsem na to zvědavá. Stojíme u fontány Pretoria. Týhle fontáně v Palermu říkají nestydatá fontána, víte proč? Právě jsme vyšli z místního tržiště, byl to intenzivní zážitek. Ty trhovci na sebe křičeli jeden na druhýho. Byl to rozdíl oproti českým trhům a našim babičkám. Máte úplně jinou energii, navíc se tam mísí všechny ty krásné vůně čerstvého ovoce, ryb, masa. Dělají tam i nějaký jakoby smažený dobroty, ty jsme neochutnali, protože jsme si zašli na espresso. A ty se mě chtěli na zapadělí nebadat! Dále, si mě se budou bodí mašina na pijaci. O, oh, no, ty nemá to, no! To je a jen tak pro zajímavost tady musím ukázat, jak vypadá v Itálii kafe. Jsi v Itálii, si dáš takhle espresso, přijdeš, namícháš, vysaješ a jdeš dál. Dneska jsme měli plán jet do městečka Corleone. Ale protože je neděle, žádný autobusy nejezdějí. Takže jsme museli vymyslet náhradní plán. A vylezli jsme na kopec. Monte Pellegrino. Včera, když jsme asi milionkrát oběhli hlavní nádrže a konečně jsme našli místo, kde se prodávají lístky do Corleona zpátky, tak nám řekli, jo, super, ale dneska autobusy nejezdí, je neděle, přijďte zítra, první bus jede v 7, pak 8.15 a tak dále. Dneska jsme tam přišli a problém, bus tady odsaď nejezdí, takže nás poslali někam jinam, zase neuměli ani slovo anglicky, ale vypadá to, že jsme už dokázali koupit lístky a že snad i odjede. No.
Tak jsme v Corleone a byli jsme na děsně zajímavý přednášce prohlídce Cidma Corleone. Vlastně ukazovali nám tam fotky, říkali nám o tom, jak vznikla mafie tady na Sicílii obecně, jaký byl ten průběh, jak to vypadá třeba i dneska, protože ta mafie tady pořád je. A vlastně jejich cílem je o tom mluvit, chtějí, aby se to prostě lidi dozvěděli, že tady ten problém tady byl a jak to tady vypadalo. Bylo to fakt děsně zajímavé. Takže Pefu a Lukison doporučujou. Náramně jsme si užili den v Corleone, bylo to opravdu takový autentický, fakt z toho běhá mráz po zádech, když ti vyprávějí lidi, kteří vyrůstali a žili v Corleone a říkají ti o tom, že ta mafie opravdu ještě pořád je, že občas se nějaký člověk ztratí a ukazují ty fotky a vysvětlují ti symboly mafie. Takže to doporučujeme všem, jestli budete někdy mít cestu na Sicílii, tak určitě to Corleone je dobrý vidět, už jenom kvůli tomu, že prostě kmotr. No a včera jsme si udělali odpočinkovej den, zajeli jsme do nedalekého Mondela, kde nás překvapila úplně úžasná pláž, fakt je mňoukej písek, nádherný průzračný moře, bylo tam teda hodně daleko mělko, ale jinak úplně super, i jsme se tam docela dobře a levně najedli, takže taky doporučujeme, je to zhruba 40 minut autobusem tady z Palerma. A dneska večer se zase přemisťujeme, čeká nás poslední zastávka našeho Eurotripu a tou je Řím.